cosa non è mai stata musica, non avete scena per il magistrale. Alex má železný boty a já enchantovaný pruty. Těžím ty diamanty, padaj mi do pohody. Já nejsem jako krýci, nevybufuju rád. Co by mi řekl Steve, ten to už chtěl vzdát. Miluju diamanty, stejně jak meče zombie. Miluju efficiency, to se mi to těží. Chytil jsem kožený boty, na nich pěkný enchanty. Dost mi z toho hladový, ryby dávám do pecí. Lovit jdu ještě jednou, tentokrát s návnadou. Ryby mi chytat nejdou, enchanty mi nepomůžou. Pletu si prut s tyčkou, lososa s touhle rybou. Špatně mi je najednou, ty ryby neuplavou. Hele, rybář a creepři, jsou v Minecraftovej rybáři nejlepší letní z Minecraftovej jsou v Československu. Tak pojď rybařit a třeba chytíš nějakou dobrou enchantovanou knihu a hola hej, like me day, protože... Já jsem rybář Minecraftovej, mám na sobě armor zlaté, já jsem rybář Minecraftovej, už se mě i creepři bojej, já jsem rybář Minecraftovej, mám na sobě armor zlatej, já jsem rybář Minecraftovej, už se mě i creepři bojej. Alex má železný boty, železný
čantování duchy, otevřím kudy a mám ty dy a daj mi do pohody, do pohody. Já nejsem jak zranící, já nevidu svůj urán, co by mi řekl stíš, ten stíš chtěl zdát. Miluju diamanty, stejně jak meče zombie, miluju efficiency, efficiency, to se mi to těží, se mi to těží. Chytil jsem kožený boty, na ní pěkný enchanty, vezmi z toho hladový, ryby dávám, ryby sípám, no vidu ještě jednou, ještě kleká znám, na dou znám, ryby mu, chytat nejdou, nejmenšanty mu, tým joy, trojím ve tu si kruh s míčkou, lososkou, rybou, chytat nemí je na jenou, ty ryby neuklavou, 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 hele, rybáře, hlíci, rybáře, na Minecrafty, rybáře, nejlepší lepší, na Minecrafty, jsou čas, nejlepší, pojď rybaři, rybaři, tak na níž nějakou cipou, můžeš na rybu, můžeš holej, holej, jak budej, ropuře, ropuře. Já jsem rybař, mám krasovej, mám na sobě armor zadej, já jsem rybař, mám krasovej, už se mě i klíč přibojej, já jsem rybař, mám krasovej, mám na sobě armor zadej, já jsem rybář, mě krachovej, už se mě i ty si bojej, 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 ty si bojej. Děda Mráz, rusky, Děda Moroz. Je zosobnění ruské legendy ve slovenské mytologii. Představuje období zimy nebo kováře, jeho bratrem je bůh Vichr. U východních Slovanů je to stařec, který jezdí na sáních se spřežením bílých koní a přináší zimní počasí. O pravoslavných vánočních jsem toto obětoval kaše na kyselo. Původně však byl krutým a zlým pohanským božstvem, velkým starcem severu, vládcem ledového chladu a sněhové bouře, která mrazí. Tato bytost později změnila svůj charakter a stalo se z ní novoroční Děda Mráz, který nosí dárky. Ortodoxní pravoslavná tradice nezná pohádkovou postavu Děda Mráz. Koncem 30. let 12. století se Stalinovo vedení z SSR snažilo postavou Dědy Mráze nahradit Ježíška a vánoční oslavy. Přesunout na nový rok. Dále. Kapitola kořeny. Přestože například západní křesťané jsou přesvědčeni o Vánocích jako autentickém datu narození Mesiáše, jiné křesťanské círke vnímají Vánoce jako ryze pohanské svátky na rozdíl od Velikonoc. Svědkové Jehovovi se oslavou Vánoc slaví kriticky, jsou odůvodnitelnými volež zákony, jak mají ospalovat spasitele. Eucharistie věřící obdrželi již od spasitele a poukazují na skutečnost, že jde o narození Ježíšovy lidské formy. Důvody neslavení Vánoc zde ale zřejmě budou komplikovanější. Podle jejich zdrojů jsou Vánoce původně pohanským zvyky. Křesťanská církev se snaží i řadu jiných pohanských zvyků proměnit v současných křesťanských oslav, ke stejnému závěru dospěl i Janzen Velešova, autor pojednání o štědrém večeru z času vlády krále Václava IV. Kolem roku 1400. Původ Vánoc, ať je již jakýkoliv, nemá žádný vliv na míru a podstatu slavení Vánoc jako křesťanského svátku, jako oslavu Ježíše Krista, ale ani občanského svátku Vánoc, který je oslavou míru, vzájemnosti a rodiny. Děda na vozíčku, hlavu zjistím, pane!